Ruklíbám dámy, poklona pánové. Je tady další díl Ušáku a jsem rád, že se u něj znova scházíme. Nebudu dlouho zdržovat. Jdeme na to. U mě to bylo prostě 24/7 relativně stres, ať už prostě z toho, abych byl trénovaný, abych dobře jedl, abych nesklamal, abych nedělal chyby, abych hrál dobře, abych se dostal tam. A já o tom prostě přemýšlel 24/7. Ale potom jsem si prostě řekl, ne, prostě také se nechová profesionální sportovec, prostě profesionální sportovec je striktní, trénuje jenom, dobře jí, dobře spí, řeší každý detail, tohle to je prostě profesionální sportovec, to jsem se jako zafixoval do hlavy a tak jsem prostě fungoval. Ani dnešní Ušák nebude ochozen o domácí úkol, tedy o krátké video, které připravil host, který už sedí v mém červeném křesle. Ahoj, jmenuji se Lukáš Pokorný, jsem bývalý profesionální fotbalista, hrál jsem za Francii, dostal jsem se do reprezentace, vyhrál jsem titul, vyhrál jsem pohár, ale ta kariéra pro mě nebyla úplně vždy jako jednoduchá, vlastně co nikdy nebyla pro mě jednoduchá, a o tom se asi budeme povídat. Já vás tady zdravím vlastně ze svého nového domácího působiště, kde teď vlastně pracuji, kde jako něco vytváříme. Já jsem na dnešní jakoby, rozhovor, vlastně je to dneska, se hrozně těším. Já jsem se s panem Bosákem viděl, ale nikdy jsem s ním nic neřešil jako face to face. A bude to pro mě úplně nová zkušenost. Nespočetně krát mě komentoval, ale tohle to bude poprvé, co se budeme bavit. Takže děkuji za pozvání, hrozně se těším a vy se mějte krásně, mějte se rádi a buďte zdraví, šťastní, protože to je důležitý. Díky. Můj dnešní host Lukáš Pokorný. Dobrý den, Lukáši. Dobrý den, děkuji za pozvání. Lidi vás mají v paměti zafixovaného jako výborného fotbalistu, ale jak jsme viděli v domácím úkolu, tak teď je Lukáš Pokorný někým jiným. Jako pro spoustu lidí to bylo asi zřejmě překvapení. Vlastně už je to rok a kousek, co jsem jako vyskočil z toho fotbalu, i když jsem byl jako už předtím zraněný, takže vlastně ta doba, co jsem hrál poslední ligový zápas, už je docela dlouhá. Ale jako šel jsem úplně něco jiného, vletěl jsem do toho a plavu, no, jak se dá. A ten váš gym, to je pražská záležitost, nebo? Jo, jenom jako v Praze to máme, jako na Praze 5, takže relativně v centru. A jako fungujeme trošku jinak, že vlastně u nás je možný tréninkem s trenérem, což na to občas jako lidi jako jsou překvapený z toho, protože to není zvykem. A tím možná bude trvat díl, než jako ty lidi naše jako najdeme, ale myslím, že je to správná cesta. Takže to je moje náplň od rána do večera a to teď dělám. No. Jenom s trenérem, to znamená, že přijít tam jenom tak sám si zacvičit, vy vlastně neposkytujete? Ne. A na 99% ani nebudeme. A pokud to půjde tak, že to bude fungovat, tak se k tomu jako nechci jako uchýlit. Ale samozřejmě, když za 2 roky budeme jako furt jako na tom hůř, než třeba bych čekal, tak člověk bude muset přemýšlet, jak prostě uživí rodinu a takhle. Ale ta moje idea je to, že v tom zůstaneme a zachováme takovou tu komunitu lidí, která se tam bude točit jenom stále a budou se znát všichni a bude to taková velká fotbalová kabina. Už jste tak narazil na ekonomiku. Tak si já, který není znalý ekonomických záležitostí tohoto druhu, říkám, že jste si fakt vybral jako super dobu na to začít, protože je po covidu, lidi se naučili i cvičit doma, aha. Nebo chodí běhat raději sami, než by chodili mezi lidi. A teď najednou jim nabídnout tuhle službu není zas tak jednoduchý. Jo, tak asi jste to vystihl skvěle. Jako potom covidu, já jsem si říkal, protože jsme začali to řešit, když už jako covid opadnul, nebo samozřejmě byl, ale už nebyly ty opatření takové, jaký byly a do toho jsme akorát v ten čas šli. A já jsem z toho covidu jako neměl úplně takové obavy, všichni se říkal totálně, jako nebojí se to. Jední z čeho jsme obavy právě z toho, že třeba lidi se naučili cvičit podle nějakých tutoriálů na YouTube a najednou vybylo tolik nových celebrit, prostě co cvičí a jenom nahrává se, tak jsem se třeba trošku obavy, jestli lidi budou chtít tu znovu jako přijít někam, znovu, že to stojí víc času, samozřejmě musí jet autem, kor tady v Praze. A pak je někdo na ně ještě přísnej. Přesně tak, pak je bude nutit ještě někdo dělat, že to musí dodělat a ne, že to prostě pauznu to video a skončí. Ale furt si myslím, že jako člověk je jako tvor společenský, že sice se teď jako šel dávat do té jako metaverze, šel jako do onlineu, ale já si myslím, že prostě člověk potřebuje ten kontakt, potřebuje se bavit s lidmi, potřebuje součástí něčeho a tomu prostě udržuje ten život jako šťastný. Takže pak jsem si to takhle obhájil a říkám, že to bude v pohodě. No a za 2 měsíce válka na Ukrajině. A to bych se pravdu přiznal, to
třeba na mě jako nechalo jako chvilku velký jako následek, že jsem fakt přemýšlel jako, jestli neděláme něco, co za prvý jako jestli vůbec potřeba jako v této době, tu dobu jako nevěděl, jak to dál bude pokračovat a jestli to prostě si lidi budou na to vůbec jako mít náladu a často, že to jsem fakt byl z toho jako přešlej. A, ale jako řekl jsem si, ok, už jsme do toho prostě vkročili, tak budeme pokračovat. Nehledě na to, co se děje, budeme dělat kroky, aby to bylo dobrý a budeme doufat, že to lidi ocenějí. A zatím to lidi oceňují, doufám teda, co mám jako zpětnou vazbu a uvidíme, no, jak to bude dál. Když jste mluvil o tom, jak leckdo cvičí doma podle videa a pak to předává dál, nemůže to z vašeho pohledu odborníka dopadnout i tak, že si lidi spíš ublíží, když nemají to odborné vedení? Teď nemyslím nějaké protahování, ale takový třeba už cvičení s vlastní silou, teda s vlastní vahou? Určitě je vždycky lepší ten dohled. Jako, co se týče jako domácího cvičení, tak tam člověk furt nemá jaký to vybavení, takže by se jako neublížil třeba nějakým špatným provedením s tou velkou váhou třeba. Ale i tam se můžou stát nějaké věci. Horší to je třeba jako v posilovnách, kde člověk si přijde tak zacvičit, dělá nějaké věci, co jsi viděl někde na videu, že jsou prostě cool, ale ve zkušenosti jsou třeba těžký na provedení a on tím, že prostě není ještě zdatný jediné v tom cvičení, tak je nezvládne. A tam je prostě skvělý jako ten trenér, ať už jako nejen u nás, prostě kterýkoliv, prostě aspoň jako v tom začátku, když se chce začít, tak se nebát jako oslovit někoho, kdo to umí, protože to je jako já, kdybych si chtěl udělat třeba nějaký domeček ze dřeva, ale neudělal bych ho nikdy před, nejsem truhlář a neumím to, tak si taky na to někoho zavolám, takže to je jakoby stejný princip, funguje jakoby i ten trenér a v tom začátku to přijde jakoby docela hodně důležitý. Vy jste se dostal k téhle profesi, do téhle branže, protože jste skončil s fotbalem. A skončil jste poměrně záhy, vzhledem k věku. A popsal jste svůj příběh pro server Bez frází a mě teda ten příběh hodně zaujal, protože každý, kdo sleduje fotbal, nebo velká část těch lidí si představuje, že když se člověk dostane do toho profesionálního světa, tak si splní sen a teď žije vlastně extrémně šťastný život. Třeba náročný, ale dělá, co ho baví, dostává za to slušný peníze, píše se o něm, mluví se o něm, ale váš případ ukazuje, že tohle má taky druhou stránku. Jako pro někoho, kdo si to třeba jako i tolik nepřipouští, tak jako je fotbal dream job, prostě to nemůžu říct jako ani nil, ale když člověk o tom jako víc přemýšlí a bere to trochu jinak, tak ty vlivy okolní ho dokážou jako dostat prostě jako do fakt jakoby těžkých situací a když na to nemá pouhou, když na to není připravený, když prostě si ty chyby bere víc než prostě ostatní, tak tu radost toho jako nemá. Jo. Jako u mě to bylo prostě 24/7 relativně stres, ať už prostě z toho, abych byl trénovaný, abych dobře jedl, abych nesklamal, abych nedělal chyby, abych hrál dobře, abych se dostal tam. A já o tom prostě přemýšlel 24/7 a to je jak kdyby nějaký manažer přemýšlel, což prostě přemýšlel 24/7 o práci prostě, nebo i třeba vy, když budete furt přemýšlet o tom, jak prostě komentujete nějaký, tak vás to taky prostě bude žrát a nebude to jako dobrý pro tu psychiku, že člověk potřebuje nějaký ventil a já ho neměl. Já jsem prostě jel jenom v tom kolečku a proto to prostě pro mě skončilo tak, jak skončilo. Momentálně jako jsem za to rád, ale samozřejmě, kdyby bylo 20, tak by byl jakoby stav jakoby smutný, že to také skončí. Ale nakonec to byla jako fajn kariéra, ale samozřejmě mohla být jako příjemnější, kdybych se sám se sebou třeba naučil pracovat. Je tam osnova příběhu zřetelná. Jako malý kluk, fanatik do fotbalu a opravdu se na to hřiště i těšil, což potom postupem času, ve chvíli, kdy se dostanete do toho světa profesionálního fotbalu, zmizelo. A teď si člověk zkouší představit, nebo teda já si zkouším představit, co se vám teda v hlavě odehrávalo, když jste věděl, že vás čeká zápas a vlastně už od pondělka jste ve stresu, že v sobotu nebo v neděli to přijde. Jako já jsem ten týdenní režim, potom, když už to bylo jako fakt, že jsem fakt jenom se věnal tomu fotbalu, tak jsem ho uspůsoboval jako extrémně. Já jsem jako nemohl dělat nic, co. Já bych třeba v úterý jsem přemýšlel, si půjdu na další procházku, mě to třeba v sobotu nebo neděli neovlivnilo na západ, což je jako úplná jako kravina, ale já jsem fakt jako chtěl být absolutně dokonalý v tom fotbale, což jsem stejně jako nebyl, prostě to není nikdo, a já jsem chtěl být a nedokázal jsem si jako připustit, že bych nebyl, a ty věci mě jako srážely pak dolů, protože člověk, když to má v hlavě furt, tak se nedokáže tak odprostit o to a říct, že to je jenom hra, ale je v tom prostě zahleděný a jede prostě v tom režimu takového toho mini stresu. A já jsem se to jako nevypadl, takže já jsem prostě na ten zápas
čím se blížil vždycky čtvrtek, byl pro mě jako jeden z nejhorších, protože už jsem měl 2 dny do zápasu a že už to za chvilku, že se už probudím a už to bude den před zápasem a už jsem všechno jakoby přemýšlel o tom, co bude, nebude. Já, i když jsme třeba jeli těsně na zápas, tak já jsem se jakoby nerad bavil jako s lidma. Byl jsem jako víc jakoby uzavřenější, potom samozřejmě člověk jako nějak to začíná jako hecovat, nějak se přemluvá k tomu, aby to dělal. Ale nikdy mi to nebylo jako úplně jako vlastní, radši bych prostě se někdo schoval a zůstal tam schovaný a vždycky jsem se těšil, až bude jako po zápase, až skončí a mám hotovo, úspěšně, ale už je to zase. Z jednoho pohledu jste vlastně byl do jisté míry poklad pro trenéry, protože jste rád trénoval. Ta týdenní práce, ta vlastně vám nedělala problém. Ne, jako mě jako hrozně baví se o sebe starat, baví mě trénovat a to mě bavilo i předtím. Prostě jak já jsem, jako já od 20 let jsem měl svého jako mentálního trenéra, na stravu jsem měl specialistu a kondičního, kterým jsem se jako furt jako něco vymýšlel, abych si přidával. Takže já jsem ten trénink jako takový, nebo ten život toho fotbalisty se mě prostě na jako top úrovni prostě staral se fakt o každý detail. No ale jak měl přijít to vyvrcholení, který já jsem chtěl, který bych každý chtěl, tak já jsem se toho bál. Takže já jsem se prostě připravoval, aby byl prostě 100%. Pak najednou jsem se připravoval na něco, co vlastně nechci a ptal jsem se, aby to skončilo. Tak já jsem se připravoval, skončilo to, úleva, další stres, tak jsem se 100% připravoval, protože jsem chtěl ty myšlenky nějak jako zahnat. A jako trénink je pro mě, byl pro mě víc než zápas, což jako zní jako paradox, když ten fotbal děláme kvůli tomu víkendu, ale bohužel jsem to tak neměl. Spousta lidí to řeší tak, že když se dostane do podobného stavu, že má prostě plnou hlavu starostí a stresu, tak zavolá kamarádovi, jdem na pivo. A potřebuju prostě upustit ventil a zase se vrátit k normálu. No ale vy jste tohle taky úplně škrtnul ze života. Jo, jako zrovna v období, kdy jsem to neškrtl, tak to bylo jako fajn, že člověk měl nějaký ten stres, ale potom po zápase prostě šel do hospody a někdy prostě tam skončil do rána, někdy šel dřív, ale měl jako nějaký takový ten ventil, kdy vypustil a řekl, uf, dobrý, a dám si jako něco jako k pití a víc jako uvolním. Ale potom jsem si prostě řekl, ne, prostě také se nechová profesionální sportovec, prostě profesionální sportovec je striktní, trénuje jenom, dobře jí, dobře spí, řeší každý detail, tohle to je prostě profesionální sportovec. To jsem se jako zafixoval do hlavy a tak jsem prostě fungoval. Takže já jsem najednou to, co jsem považoval předtím za ventil, to, co mi pomáhalo v tom fotbale jako být třeba dobrý, protože to ještě bylo třeba v začátku, jako než jsem hrál, když jsem začal hrát ligu, tak jsem tam škrtnul a nepřidal jsem tam jako nic, co by mi pomohlo, jako nevím, golf nebo něco, nevím, sbírání kartiček nebo něco, u čeho bych jako já se dokázal odpočinout, co mi to, tak jsem ho nepřidal a řešil jsem prostě 100% času ten fotbal a to si myslím, že bylo jako hlavní bod, proč jako to dopadlo tak, jak dopadlo, protože já neměl nic jiného, já jsem prostě šel fotbal, samozřejmě jako žena jsem se hodně jako přizpůsobovat tomu, nemohla na mě mluvit, když jsem prostě přišel z zápasu nebo před zápasem, prostě že hodně věcí se tomu uspůsoboval a pak mě to prostě semlalo, protože jsem neměl nic, co bych dělal jiný. Narazil jste na problém, který je velmi složitý. Soužití s někým, s rodinou, s manželkou. Ve chvíli, kdy opravdu se kolem vás musí chodit po špičkách, když to řeknu hodně lidově. Prostě ta hlava je nasměrovaná jenom na jeden fokus a tím to hasne. Jo, asi na tohle byste se musel zeptat asi úplně ženy, ale já jsem se snažil, nevím, jak mi to šlo, to fakt nevím, ale snažil jsem se, abych se to netahal jako úplně domů, abych dokázal aspoň fungovat jako normálně, jako přítel, manžel, pak táta. Ale jako nikdy to nešlo, nikdy prostě člověk tak bez duše prostě sedí a kouká do blba a oni jsou prostě tisíc různých scénářů, jak by mohl dopadnout zápas a, nebo jak dopad zápas, jaký chyby udělal a to. Takže jako asi jsem se tomu nevyhnul, ale jako rád jsem se snažil, protože furt rodinu jako beru, že je pro mě jako důležitá a nechtěl jsem ji tím já svojima pocitama nějakým způsobem ovlivnit, ale jakože jsem to nikdy neřekl a možná jsem jí to měl říct, možná to by to bylo jednodušší potom, ale takhle jsme tak nějak fungovali a je se mnou furt, tak snad jsme fungovali dobře. Vy jste trénoval pod zajímavými trenéry, zkušenými a renomovanými, ať to byl třeba Jaroslav Šilhavý, ať to byl Jindřich Trpišovský. Oni na vás tohle poznali nebo měli nějaké povědomí o tom, co se vám děje v hlavě?
asi si to nikdy plně nedá do souvislostí, ale zrovna jak jste zmínil tyhle ty dva, tak ty, než vždycky ještě poznali, jako úplně prvnějšně viděli, tak jsem je úplně nepřesvědčil, ani vlastně jednou, protože já jsem na tom hřišti i na tréninku působil jako hrozně jako staženě, že jako každý má rád prostě takový ten volný, příjemný pohyb, že prostě na tom hřišti skoro jako lítá, je jako uvolněný a to. A to já neměl. Prostě když třeba občas jsem se na sebe koukal na zápas, tak já jsem se nemohl vidět. Mě to prostě vadilo, jak jsem byl jako extrémně zatažený, zarputili a oba dva lidi, co jste zmiňoval, tak v začátku vlastně toho tý naší jako spolupráce, že tak řeknu, tak mi to říkal, jako ať se víc uvolním, ať prostě hraju s klidem, ať prostě jsem sebevědomý na tom balónu, ať prostě se nebojím a to, no a já to neuměl prostě, já jsem takhle a přihrávka a dobrý, to je důležitý, to jsem splnil. Takže asi jako poznal je na mě, že nejsem na tom hřišti úplně jako uvolněný, ale na asi 92% jako nemohl jako vědět, co se tam jako odehrává jako ve skutečnosti. Přitom, když se člověk podívá na vaši kariéru, tak tam je celá řada krásných světlých momentů. První ligový gól a vyhodáte Spartě zrovna. Byly tam góly v evropských pohárech, dostal se do reprezentace, takže z pohledu zvenku to vypadá, že to vlastně všechno běželo tak, jak mělo. Jako já jsem na to nějak koukal a já měl nějak úplně šíleně, to má jako spousta pohledu, jako třeba mladých kluků, že má hrozně jako rychlej jako start. A to já jsem prostě měl, já jsem během jako dvou let jsem hrál jako v pravidelně ligu, tak jsem byl kapitánem, to jsem se do reprezentace, hráli jsme evropský poháry. A já během 4 let, nebo 5 let, jsem se vlastně dostal do zraniček, já udělal jako neskutečný jako množství úspěchů, práce a fakt jsem jako dařil, když to jako vem jako zpětně. A i to mě možná jako v tom udržovalo, že ty byla, to všechno funguje, tak to k tomu životu prostě patří, asi takhle prostě se budeš cítit do 35 a pak skončíš a bude to v klidu, ale tohle to prostě musíš podstoupit, protože se ti daří, jsi dobrý, protože prostě o to by se mluví a žiješ si to, co jsi vždycky chtěl jako malý kluk. A to mě v tom asi jakoby udržovalo. No ale potom, jak se vlastně přestalo jako dařit, byl jsem častěji zraněný a už jsem se jako nedostal nikdy prostě na nějakou jakoby svůj, že bych třeba zahrál víc zápasů za sebou dobře. Tak najednou mě v tom neměl jako co držet, jenom jsem si říkal, ty vodiť, prostě jsem zraněný furt, hraju špatně a do toho prostě každý den se přemluvám, abych šel na trénink a to a najednou se ti to celý zbortí a já už jsem neměl čeho chytnout, takže to, co jsem předtím bral jako takovou tu kotvu, to, že prostě se mi daří, tak najednou jsem neměl jako nic a jako zůstal jsem sám v těch svých myšlenkách a už se to jako nedal jako dál vydržet. No. Ta situace, že je člověk stresovaný tím blížícím se zápasem, to se opakovalo i u toho reprezentačního srazu? Já si pamatuju, jak jsem na zápas, říkal jsem si, doufám, že to dopadne dobře, ale ať už je konec. Já se fakt pamatuju, ale já jsem si nikdy nedokázal užít zápas, jako fakt ne, i když jsem byl strašně jako za to rád, já na tom mám tam fotky jakoby s rodinou, bylo to hrozně jako super, jako všichni, pro mě to bylo jako splněný sen dětský. A já ho chtěl ten zápas, protože jsem věděl, že se mi splní ten sen, ale jako nebylo to, že bych se tyjo, konečně jako pro ně, tak nemohl jsem dospat a ráno jsem si připravil věci, abych už konečně byl připraven na ten zápas. To vůbec já prostě jsem byl za to rád, extrémně vděčný, ale chtěl jsem, aby to bylo už potom, protože jsem nechtěl v tom zápase vlastně nic zkazit a chtěl jsem, aby už to dopadlo dobře a já měl jako takový ten odškrtnutý, že se mi to splnilo. Byly to stavy ryze psychický, nebo je spousta hráčů, ale i trenérů, kteří mívají i fyzický problém před zápasem, musí chodit často na záchod, nebo se jim dělá špatně. U vás něco takového nastávalo? Já si spoustu věcí právě držím hrozně v sobě a nerad jako věci dám jako na venek, protože si říkám, že ty věci, co se dělo mě, tak ostatní nemusí zajímat a budou je brát jako banalitu. Proto jsem přemýšlel, jestli to vůbec říct, jako tohle všechno. Tak já jsem se to řešil sobě a možná to tělo jako nechtělo dávat vůbec žádný signál, jako že se něco děje, tak já tyhle jako fyzické problémy neměl. A až jako jednou, to bylo teď vlastně naposledy, když jsem se jako vracel po tom zranění a už jsem byl jako domluvený na takový jako, ne, zkoušce to bylo, abych byl v nějakém týmu, protože jsem neměl už smlouženo, tak abych byl v nějakém týmu, tak jsem mohl jako do Dukly trénovat, abych se připravil jako s týmem. A já den před tím tréninkem najednou jsem si říkal, tyjo, co to je? A bylo mi jakoby zlé, ale cítil jsem se hrozně zvláštně jako fyzicky a tam jsem si uvědomil, že jako to přesto nejde vlak, tak jsem zavolal jako na Duku, že to nedá, že prostě jsem nemocný, jsem si vymyslel, ani už nevím. A tam to bylo jako jediný, jako že bych měl fyzicky špatně, ale většinou to bylo prostě, že jsem se držel v sobě.
Teď to možná budete vnímat víc jako odborník, že ona psychická kondice souvisí s tou fyzickou. Tak si dovedu představit, že když máte plnou hlavu takovýhle starostí a stresu, tak potom je vlastně blíž i k fyzickému zranění. Já s tím naprosto souhlasím. Podle mě jako to, co se děje uvnitř, má jako obrovský vliv na to, co, jak potom jako člověk vypadá, jak je zraněný, a to ještě v tom jako extrémním jako fyzickým výkonu, co prostě profesionální sport je, tak se ty zranění budou dít častěji. Takže já jsem se teď mám takový jako vzpomínal, tak já se občas koukám jako nevím, na LiveSport, jako jaký zápas jsem hrál nebo jaký videa, a já jsem odehrál jedinou celou sezónu jako za celý svůj život, jedinou. A když si podíváte, jako já jsem hrál docela dlouho ligu, nebo hrál jsem prostě dlouho, relativně ne tak dlouho, ale nebyl to rok. A já nemám prostě přes 100 startů, znamená nějakých třeba 105 jako celkově i z Francii. A to jako je hrozně málo na to, jako je, co jsem odehrál. Takže vlastně já mám jednu celou sezonu, to byl zápas Trpešovský, když jsme hráli Evropu. Ale jinak jsem vždycky jsem měl prostě nějaký bolístky, vždycky jsem něco bylo. A to bylo jako odraz toho, co se dělo vevnitř, protože to tělo, když není spokojený, tak se je náchylnější k tomu zranění, takže já s tím jako naprosto souhlasím. Vy jste říkal, že jste si vlastně žádný zápas neužil, ale z toho vyprávění pro Bezfrází vyšla taková na pohled vlastně veselá historka, že nejvíc jste si užil zápasu, na který jste sice jel, ale který se nehrál. To je pravda, to jsme vlastně jeli na Táborsko. Na Táborsko. A to byl úplně poslední zápas v sezóně a to jsme měli za sebou první Evropskou ligu za pana Trpešovského. A jeli jsme tam prostě poslední zápas a říkám si, už měl být konec, to bylo ještě nějaký vložený kolo. Tak jsme tam jeli a byl mrzlo a bylo fakt jako hnusně. A den před zápasem jsem řekl, že možná se nebude hrát. A já jako a ta dušička tý naděje, že kdyby to fakt, jako kdyby jsme mohli jet domů, tak jsem byl jako takový napjatý, ale furt jsem si říkal, bude se hrát, radši zůstaň u toho. Připravuj se, buď prostě profík. No a jeli jsme na zápas ten druhý den a když jsme přijížděli autobusem, tak nám řekli, že se nehraje to a já jako mě úplně jako vytryskla taková euforie hrozná jako vnitřní a byl jsem za to jako hrozně rád a to se vlastně ještě opakovalo jednou, jsem si vzpomněl, že to měl být můj první ligový zápas po zranění těch třísel v Bohemce. Jeli jsme do Budějovic a měli jsme hrát normálně a v den zápasu to zrušili kvůli covidu a já měl hrát po roce asi v ligový fotbal. A zrušil to kvůli covidu, že měli asi 4 kluky na každém Budějovicích. A i když to bylo po roce, co jsem měl hrát, tak já měl radost, že se prostě nehraje. No a další týden jsme hráli na Táborsku, Mall Cup, a tam jsem se zranil, vlastně utrhl křížák a postranil vás a od těch by jsem jako nehrál. Máte za sebou i rok ve Francii. Nemohlo nastat to, že právě ten odchod do Francie vlastně pomůže i hlavě? Najednou je v jiném prostředí a možná si říká, no tak tam na mě snad nebude takový tlak? Jo, podle mě dokud. První půl rok byl úplně super. Mně přijde, že jakmile dokud člověk nepochopí ten jazyk úplně, nerozumí tomu všemu, co se kolem ní děje a že jste jako je svůj svět, jenom prostě v té své bublině, v týmové bublině samozřejmě, tak si ty vlivy jako nějak nepřipouští a je úplně v pohodě, ale jakmile člověk už začne přemýšlet, ví o tom, co se třeba řeší v kabině, že ví o tom, jaký budou tréninky, už jako rozumí tomu trenérovi, přečte si noviny, tak najednou jsem začal se víc brát a bylo to jako, pak jako horší, ale u mě to bylo hlavně i tím, že jsem vlastně přestal úplně hrát a stal jsem se 24. možná hráčem, co tam byl a to bylo takhle ze dne na den. A já nevěděl prostě, co mám dělat, tak jsem prostě dřel jak kůň, do toho jsem prostě nehrál, byl jsem z toho jako zklamaný, přitom i nebyl, jako já vůbec nechápu ty pozice, co se ve mně jako odehrávaly. No ale chtěl jsem z toho jako hrozně jako rychle utíct, což si myslím, že možná jako mohla být chyba, že kdybych si přiznal to, že OK, tak jsem ve Francii, splnil jsem můj sen, tak tady zůstanu, budu trénovat, když nehrajou, tak půjdu rád za Bčko a se nic neděje, třeba někdy zase budu hrát, tak by to bylo lepší polený přístup, než to, že jsem prostě šel zpátky, protože jít zpátky a vrátit se zase do zahraničí je plně. Neznám nikoho, komu se to skoro povedlo, že pokaždý se někdo vrátí, tak buď hraje špatně, nebo už skončí za pár měsíců let, a nebo hraje takový průměr. Nikdy se nedostane tam, kam prostě odcházel ven.
A i teď, když se mě prostě někdo ptá, že se má vrátit nebo nemá, tak jim říkám, prostě tam zůstanu, co to jde, protože tady už je všichni mají jako zaškatulkovaný, když odcházeli, když byl prostě na svém vrcholu, a když se vracej, tak samozřejmě vrací se z nějakého důvodu, většinou, že nehrajou nebo byli zraněný a už nikdy nebudou hrát tak, jak hráli předtím, aspoň ne v začátku, ale to okolí to chce, že okolí to chce, že porovnávají s tím, co bylo a je to hrozně těžké se vrátit, prostě, že jako já, kdybych se měl vrátit, tak bych se nevrátil, kdybych se měl vrátit v čase, tak bych se nevrátil zpátky do Čech asi. Stačil jste něco opět ve Francii? Jo, ten druhý půl rok byl super jako na život, že relativně mi opadl ten stres toho zápasu, tak jsme jezdili po celý jako jižní Francii a to bylo skvělý, to jsme poznali fakt úplně všechno. Poznal jsem jako fakt opravdu tu kulturu, což jako se málo lidi jako vystane, když tam člověk hraje fotbal, protože na ty věci není čas, takže bylo to hrozně fajn a i na tom zůstal jako by známý jako přátel, což jako to jsem taky moc rád, že za mě ten druhý půl rok byl v tomhle oblasti života byl úplně super. Vrátím se ještě k úrovni stresu. Teď mě napadlo, když jste chodil hrát za Bčko, tak byla nižší ta hladina, protože jste si třeba mohl říct, Bčko zvládám s prstem v nose, to není problém. Jo, byla nižší, ale já jsem shodou okolností tam nehrál dobře. Já nevím, či to bylo, já jsem se na ten zápas tolik třeba jako nepřipravoval, jsem řekl Bčko, to prostě zvládnu. A tím, jak jsem to měl asi postavený na té svý 100% prostě absolutní připravenosti, že bych tam nechal duši na tom hřišti, tak teď jsem do toho zápasu nikdy v tom Bčku nešel a já jsem jich odehrál třeba 10 a to byla nějaká pátá nejvyšší, takže a v úrovni třeba ČFL tady, možná i divize, jako fakt to nebylo nic to a já tam nehrál dobře. Jako já vůbec to nechápu, já fakt nehrál dobře, tak jsem se ani pak teď zpětně nedívám tomu trenérovi, že mě tam do té sestavy nedal, protože jsem mu nedal jako na výběr, takže já jsem to možná fakt měl postavit na tom, že člověk se musí jako extrémně být připravený, být absolutně by se tam měl obětovat a to jsem v těch zápasech nedělal. No a pak zase nastane skok, když de facto z Bčka Montpellier se vracíte do Slávie, která hraje o titul a hraje evropské poháry. A to přece už při tom jednání nebo podpisu smlouvy jste si musel říkat, no jo, ale já se vlastně vracím někam, kam se mi snad ani vlastně nechce. Já jsem, když jsem poprvé se dozvěděl, jak tý nabídce Slávy, že by mohla být, protože se vlastně řešil příchod pana Trpišovského Nezmara do Slávy, tak já jsem tušil, že to začne jako, že mě budou chtít a řekl jsem, že jako se nevrátím. I když jsem tam nehrál, řekl jsem, že se prostě nevrátím, že už jsem jednou venku, tak tam prostě zůstanu. A v tomhle tom přesvědčení jsem třeba žil měsíc, říkal jsem jim to, no ale byli v tomhle tom měli jako dobrý argumenty, dost jsme si volali, psali, že ten kontakt byl ne jednodenní, ale třeba pětkrát do týdně určitě. A nechal jsem se jako, ne přemluvit, to bylo opět moje rozhodnutí, jako já se tím stojím. Ale kdyby nebyly jako tak přesvědčivý, tak bych se do Slávy nevrátil. A myslel jsem, že to na mě bude postavený, že dostanu čas, přesně to říkal, prostě nehraju dlouho. Vím, že potřebuji prostě trénovat, vím, že potřebuji hrát, vím, že potřebuji jako support trenéra. A jo, všechno bude. No a pak to nebylo a já už jsem tím, jakou mám povahu, tak jsem se s ním nedokázal poprat a dopadlo to v té Slávě tak, jak dopadlo, za což jako si můžu 100% sám, ale kdyby to bylo nakloněné nějakým způsobem trochu jinak, kdyby šel do jiného prostředí v té Slávě, tak by to dopadlo třeba jinak. Ono musí být složité i to, že logicky od vás veřejnost očekávala i fanoušci, že budete hrát dobře, že budete lídr týmu. A teď, že my komentátory jsme taky někdy chytrý jak rádio, tak občas utrousíme nějakou poznámku, když se něco nepovede. A člověk si pak o sobě něco přečte, třeba v pondělí, v úterý po zápase. Takže tohle všechno asi ten tlak taky kumulovalo. Jo, ono vlastně já ještě do té Slávy jsem... Mě to starý vedení té Slávy tam moc nechtělo, co jsem se pak jako dozvěděl a chtěl mě fakt jako pan Nezmar a Trpišovský se mě fakt jako vybojovali jako extrémně a tím, jak jsem přišel, tak oni asi museli všude říkat, že prostě budu ten lídr, že budu tady prostě kapitán, že tohleto, támhleto. No já přišel a nehrál jsem tak dobře, to vím, prostě hrál jsem průměrně svoje jako zápasy, když to porovnám v tom svým, ve všech zápasů. A že to je vlastně, no tak tohleto jsme koupili, tohle jsme prostě zainvestovali jako peníze a bylo pro ně i těžké to obhájit, jako určitě 100%. Takže já jsem tam přišel a do toho, nevím, titulky ve sportu, přichází lídr, nový kapitán, Slávě koupila za 1 000 000 eur prostě pokorně z Montpellier, což jsou jako
velký číslo třeba pro lidi, tak mě očekává, protože jako já se nedivím, když něco koupím drahýho, tak očekávám, že mi to bude vracet, jako, to jako kdyby si koupil drahou televizi a ona mi nefungovala. Tak já očekávám, že to bude fungovat, a ono to nefunguje, tak se ptám proč, pak už se neptám proč a už nadávám. No a tak to prostě bylo jako relativně, že jako nevím, jestli si lidi pamatuju třeba z těch slávistů, který tolik nesleduje, jestli se tam vůbec byl, třeba od nějakých 5 zápasů a to angažmá jako nedopadlo vůbec dobře. Když potom došlo k tomu momentu, že jste se definitivně vlastně po tom závěrečném angažmá Bohemce po zranění rozhodl, že už se dál nebudete trápit, tak jaký to byl pocit? Byla to úleva nebo tam bylo trošku toho, ale ještě jsi to mohl průbnout? Jo, co se tak člověku odehrává mezi ušima? Jo, já si myslím, že bych si to třeba, kdybych tohoto rozhodnutí udělal nevím, rok zpátky nebo rok a půl zpátky zraně s tím zánětem z té kosti, tak bych si třeba ještě říkal, tyjo, to jsi to mohl možná ještě jako chvilku vydržet. Ale teď, když už jsem to udělal s čistým stolem, byl jsem zdravý, byl jsem připravený, ale vůbec jsem neměl jako chuť, ale absolutně a udělal jsem to, tak mě polila jako extrémní úleva, ale jako taková úleva, že mě trvala třeba půl roku, než jako zmizela, že fakt jako já jsem si užíval každý den, že to nemusím řešit, že jsem mám připravený na zápas. Víkend jsem si prostě jel na dovolenou, byl jsem pán svýho času, což je jako hrozně zajímavý pocit, protože já jsem od 5 let měl všechno organizovaný a teď najednou jsem skončil a najednou já mohl dělat, co jsem chtěl, úplně jako co jsem chtěl a to si myslím, že na ten pocit si potom jako počká, na to přijde každý fotbalista, co hraje, tak jednoho bude mít. Ale já jsem to extrémně užil, protože pro mě to byl o něco větší stres a nebylo to pro mě tak jako dobrý prostředí jako třeba pro ostatní, takže já jsem to užíval jako extrémně. První půl rok byl fakt fajn. Nehrál tam roli ale i ten moment, že si musíte po té kariéře říct dobrý, stres pryč a za co budu žít? Já bych neskončil, aniž bych nevěděl, co budu dělat, už jako z nějaký svý osobní zodpovědnosti. Já jsem, to jsem si taky říkal, když jsou nějaký horší chvíle teď, že prostě nevím, jeden den nejsou v posilovně tolik lidí, kolik jsem chtěl, tak jsem říkal, tyhle. A zase člověk ono přemýšlí, protože to je jako normální. Takže tak si občas říkám, to já jsem měl třeba na 2 roky, jsme měli vypadnout někam na Bali a žít prostě tam. A že jako samozřejmě si to jako člověk řekne. Já jsem věděl, že budu chtít zůstat u sportu, ale trošku jinak, že bych chtěl pomáhat, že to je pro mě asi jako jedna z nejdůležitějších věcí, co v životě jako rád dělám, když pomáhám lidem, tak jsem to chtěl nějak spojit a pomoct vlastně skrz zdraví mi to dávalo hrozně velký smysl. Plus jsem s ním měl zkušenosti, že vlastně podobnou věc jsem spolu zakládal v Budějovicích a věděl jsem, že bych to chtěl dělat, tak jsme to udělali tady v Praze. Udělal jsem to už sám teda, protože jsme se tak nějak nedohodli, což bývá v životě, když jde o peníze a o biznis. Takže jsme se nedohodli, ale udělali jsme tady v Praze. Takže já jsem věděl, co budu dělat, ale rok samozřejmě příjem byl skoro jako žádný, takže já jsem měl to štěstí, že z té fotbalové kariéry jsem si něco ušetřil, že jsem ty peníze mohl jako smysluplně dát do něčeho, co doufám nás teď bude živit prostě dalších x let, co bude mít nějaký přesah, co není jenom o tom, že půjdu někam od 8 do 5 a pak jdu domů, že něčím přispěju té společnosti, tak mi to dává hrozný smysl, ale samozřejmě nebejt z té mý kariéry, tak tohle to není a já prostě musím skončit kariéru a musím prostě další den do práce. Díky tomu prostě mám to beru jako zase ne jako největší štěstí, že můžu dělat vlastně to, co fakt jako to, co chci a vím, že to málo komu jako poštěstí. Vy jste tady mluvil o tom, že jste byl raz na přípravu, že jste opravdu dřel, abyste se dostal nahoru a abyste se zlepšoval. Ale chvíli, kdy jste skončil s profesionálním fotbalem, tak byl jste schopen jít si zaběhat, zacvičit, nebo jste si řekl, tak a teď ani tohle nemusím. Ze začátku jsem chodil cvičit často, protože jsem si říkal, že konečně můžu dělat věci podle sebe a nemusím přemýšlet na to, že nevím, budu těžší, že budu větší, tak jsem si prostě chodil cvičit často. Ale pak nějak kolem března vlastně března tohle roku jsem říkal, vlastně jsem nešel, třeba první týden jsem nešel, říkám, vlastně já jako nemusím chodit jako pravidelně. Pak jsem nešel měsíc, pak jsem nešel 2 měsíce a pak jsem vlastně začal třeba po 3 měsících jako cvičit.
No a teď jsme otevřeli vlastně jako posilovnu a se ze mě dělají jakoby kluci trenéři srandu, že jsem snad jediný, jako moje to posilovný, který není tam každý den a necvičí prostě. Že já si jako jdu třeba jednou za týden si něco prostě udělám a vím, že teď tu energii potřebuji dávat do něčeho jiného a sebe trošku upozaďuju. Jo, to jako vím stoprocentně, ale přijde mi to jako logický v tom začátku toho, co děláme. A vím, že s časem prostě zase začnu cvičit, ale jako užívám si ten pocit, že fakt jako nemusím. Já furt musel, nebo jsem chtěl a teď najednou prostě vstanu a nemusím. A hrozně mě překvapilo, že jsem řekl, člověk něco jako přibere, ale jako není to tolik, jak jsem si myslel. Já jsem si myslel, že skončím a že za 14 dní mám 20 na váhou pupek a sedím se hrozně, ale jako vůbec tak to není. Jako já jsem se hrozně jako odprostil od toho jídla, já ho hrozně řešil, jako fakt jako hrozně a byl možná i nemocný jako v tom, jako psychicky s tím jídlem, což jako není jako moc vtipný, ale je to paradox, že já teď vlastně, jak jsem skončil s tím fotbalem, tak najednou jsem i přestal řešit to jídlo. Jako úplně jim tak, jak prostě uznám za vhodný, když se mám pivo, tak se mám pivo, nemám žádný výčitky, absolutně žádný výčitky a i v tom se cítím jako svobodnější, takže mě to pomohlo i v tomhle tomu hledu. A dokážete si dneska užít fotbal? Já vím, že nějakou dobu právě po konci kariéry jste se, ne že nemohl, ale vlastně ani nechtěl dívat. Možná oboje, jako nechtěl i nemohl. Já když jsem na ten fotbal koukal, tak jsem furt sledoval prostě stopera, co dělá a říkal jsem si, tyjo, kdybych třeba ještě hrát, tak bych to mohl udělat taky. A takový prostě v hlavě, tak jsem radši na to vůbec nekoukal, říkal, nepotřebuju to k tomu životu teďkon. Ale teď, když třeba začal mistrovství světa, tak mě to zase hrozně baví. A už na to koukám jako jinou optikou, že na to koukám fakt jako fanoušek a chápu už lidi, že je ten fotbal jako baví, že jsou jako extrémně sfanatizovaný a trošku se dostávám do toho, když jsem byl mladší, když jsem prostě koukal na každý zápas premiéry, na každý zápas ligy mistrů a trošku se zase do toho dostávám, asi ne úplně, to vlastně nebude nikdy, ale už na to koukám jako, že wow, to bylo hustý, že koukám na celek, na ten fenomén toho, že tam na ten zápas přijde 80 000 lidí a jsou všichni z toho unešený a beru to jako náboženství, takže se lehce do tohoto módu jako dostávám, ale jako jsem na 10% třeba, ale už je to velký pokrok k tomu, že už vím, že nejsem součástí toho světa a vím, že mi to už vůbec jako nechybí a že chci být spíš jako ten fanoušek, co se rád podívá na dobrý zápas. A pak vidíte 39. Pepeho na stoperu, že? Neskutečný. Já obdivuju každýho, kdo prostě hraje do takového věku, protože tam už je jako tolik faktur, ještě kor on jako skončí a nemusí životně nic dělat a bude si užívat a on furt chce. A to je velký obdiv, ať už on, nebo i třeba Hilton, jak se s ním hrám, nebo Pepa Jindřišek, to jsou prostě pro mě úplně jako přírodní úkazy a obrovský obdiv. Marek Matějovský. No, Marek Matějovský je ten ještě nejlepší v Boleslavě, to mám, takže je to hrozný paradox a fakt má jako můj obdiv obrovský. Ještě jednu kapitolu otevíráte v životě. Jste táta. A teď je otázka, jak budete třeba mluvit se svými dětmi, až porostou a třeba si vyberou nějaký sport nebo vědeckou kariéru, to už je jedno. A jestli je budete tak půlčku sledovat, jestli na tom nebudou podobně jako vy, jestli se budete chtít jim dostat pod kůži. Já už, je to hrozně jako zvláštní, ale to u obou pocituju už teďkon, protože já vždycky jsem byl nervózní, možná ještě i občas to dělám teďkon, ale já po každém zápase jsem měl, to na kameru, měl roznípaný tady kůžičky a já tam měl prostě furt krev a pak jsem se, když se cítím nesvůj třeba v nějaký společnosti, tak se furt jako to a já vidím na malejch, že prostě oni jdou třeba, nevím, malý kluk šel, Ben šel pohří do školky a dělal furt také prstíčkama. Zoňka, když jako taky se jí něco děje, tak takhle jenom dělá prstíčka. Jako já vidím, že v sobě mají taky nějakou podobnou tenzi, jako jsem měl já. A na jednu stranu je to hrozně hezký, že má něco po mně, ale řekl jsem si, jako, že tohle to si nemuseli vybrat zrovna. Takže jako samozřejmě budu je sledovat, budu třeba... Chci, aby prostě věděl, že na 100% mi všechno můžou říct, protože já, i když mamka i teďka prostě mi nikdy nic jako neudělal, mohl jsem mi říct cokoliv, ale já v sobě měl jako blok, že nemůžu, že prostě musím být perfektní a já chci prostě udržet v to, že mi můžou říct cokoliv a potom je to jednodušší, že člověk se sdílí s něčím, tak ty problémy nejsou potom tak velký. Takže samozřejmě budu to sledovat, protože si myslím, že ty děti jsou odrazem těch rodičů 100% a uvidíme, no, snad jim jsou svoji zkušenosti, jsem si to prožil, trošku budu moc pomoct. Hlavně přemluvit k tomu,
co je asi podle mě úhelný kámen, když vás poslouchám, celého toho problému, protože vy jste o tom nemluvil, protože jste nechtěl zahlcovat svým problémem někoho jiného. Vyšet ho na něj. Ale ono to vždycky fakt není dobrý. To ne, no. Jo, se říká, ten sdílený problém je jako fakt jednodušší přímo, než jako když to člověk drží v sobě, protože jako nemáš odpovědi na všechny otázky světa, jako když ještě to seš zacyklený v té své hlavě, tak to není jednoduchý. A když to člověk řekne tomu druhému, tak vám pak jako může ten názor toho druhého pomoct, protože se na to koukne s jinou perspektivou a je to 100% lepší jako říct to někomu. Už teď jako třeba po tom, co jsem to dal ven, nebo co bez frázy otisklo ten článek, ta otisklo dalo na web. A tak mi psalo jako spousta, fakt jako, až mě to překvapilo lidí, co to mají stejně, ať už mladých, nebo už v nějakém pokročilém věku, že to zažívali taky. Tak se pak ptali, jako, co mám dělat pro to, tak říkám, první věc jsem vždycky řekl, ať to někomu řeknu. Ať už mamce, ať už nějakým blízkým, nebo když už to je fakt jako vážný problém, tak nějakým odborníkovi. V Americe má prostě každý svého psychologa a i psychiatra, nikdo to prostě neřeší a jako tam je to už úplně extrém, ale tady jako nebát se ukázat nějakou tu svoji zranitelnost. Tady prostě každý si říká, že musí být perfektní, že musí být dokonalý, že jinak společnost to prostě zadupe, ale to je špatně, prostě žijeme v tak rychlý době, že si nemůžeme, je naivní si myslet, že na všechny problémy, co nám dějou, si můžeme jako, že zvládneme sami. Takže za mě jako určitě to někomu říct a komukoliv, knězovi, komukoliv. Na závěr mě napadá to, že teď si vlastně konečně můžete užít ty pravé české Vánoce. Salát a smažený a cukroví a chlebíčky. To je pravda, no. To já jsem vždycky si tak den, dva max, ještě u babiče, když jsme šli, no ale potom už jsem samozřejmě výčitky a časem běhat a schazovat, protože já jsem prostě potřeboval mít vždycky nějakou váhu, abych šel do přípravy, abych neměl problém. Takže jo, minulý rok už to bylo takový, že jsem mohl a nám do toho hodil vidle covid, tak jsme byli celý Vánoce doma, celá rodina, vlastně ve čtyřech, ale teď snad to dopadne a pojedeme jako třeba do Liberce a za rodinou, tak se těším, no, že prostě si dám 12 pivo, já si obrovský salát, pak si přidám salát a těším se na to, no, konečně. Já vám popřeju, ať ty Vánoce proběhnou co nejlíp, ať jsou co nejšťastnější, nejspokojenější z těch, které máte za sebou, ale hlavně, ať se daří v životě a v celé budoucí kariéře. Jo, moc děkuju a to sami přeju vám a všem nejlepší do New Yorku. Děkujem. Můj dnešní host, Lukáš Pokorný. Děkuju za pozvání. Všechno jednou končí. To platí i pro dnešní díl Ušáku. Tuhle moji talk show můžete sledovat především na televizním programu Skylink 7 anebo také na mém YouTube kanálu. Eventuálně můžete mrknout na můj Twitter nebo Facebook. Je toho opravdu hodně, kde si můžete Ušáka najít. Ale tohle už je opravdu všechno. Nezbývá mi, než se těšit na příště. Mějte se fajn.